Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Tohle video bude, co si sebou beru do autobusu. Já zítra odjíždím, zítra ráno, takže musím trošku pospíšit, protože musím uklidit pokoj, blablabla, sestříhat videa, chápete? Odjíždím na týden do Anglie a jedeme autobusem. No a já v tomhle videu vám chci ukázat, co si sebou beru. Něco podle sebe jsem vzala, potom jsem si na pár videí koukla, tak nějak jsem sebrala inspiraci, abych vám mohla podat jako nejlepší výkon, dejme tomu, protože ukázat vám tady pár věcí úplně nějakých random by bylo úplně zbytečný. Takže těch věcí je tady fakt hodně, takže jdeme na to. Tak začala bych tím, že já mám tašku tuhle od Roxy a já jsem ji ukazovala možná v nějakým videu, nebo jsem to někde říkala, myslím. No, je z Malorky a je to teda od Roxy takhle. No a jdeme na to, já bych začala tadyhle s tou maličkou, ať vám to tak nějak ukážu. Začala bych tadyhle s tou věcí, což se jmenuje Power Seat. Je to nabíječka na váš telefon nebo iPad, tady píšou iPhone, iPad. Vlastně vypadá to takhle, že tady normálně nabíječku. Je to úplně obyčejná nabíječka, ale nemusíte to nabíjet, mít přesně seat. Vlastně, co je na tomhle tom výhoda, je to, že vy to můžete nabít doma a použít to až v tom autobuse, takže je to jakoby přenos na baterka, dejme tomu. A já to teda mám na svůj mobil. Potom samozřejmě si beru mobil, ale já jsem ho nechala dole ještě někde, protože ten mobil ještě budu potřebovat do té doby, dokud pojedu, takže tam se mě bude hodit právě. Potom tady mám nabíječku na tablet, mám nabíječku na mobil, beru si jej hodně technologie, což by možná někomu mohlo přijít divný, ale prostě jsem to já. No, potom tady mám pas, tam bych mohla ukázat moji fotečku. Takže tohle jsem já. No a jako poslední, co je v tady ty malý přihrádce, tak je tahle malá taštička, ve které mám pinetky, gumičky. Věc, která se mi tam nevejde, je deka, kterou teda stejně budu mít jenom v autobuse. A prostě, aby vám nebyla zima, abyste se mohli takhle do ní zachumlat. Já už jsem hrozně natěšená, protože miluju Anglii, takže už je to takový jako jedu do Anglii. Tak to je tehle polštář, který je takhle, jako by se ho dáte za krk. Já úplně nenávidím, když cestuju, ale takhle usínám a potom takhle a probudím se. A tohle, co vám neumožní spadnout, takže to je úplně super. Dál, co tady mám, je teda normálně obyčejně tablet. My máme nějaký tablet od Samsungu, je to Samsung. Je to, myslím, Samsung Tab 10.1 nebo 10. něco, nevím. Je úplně bílej a to je strašně krásný. A jsem mám v plánu stáhnout nějaký filmy, protože vůbec nevím, co v tom autobuse těch 10 nebo kolik hodin budu dělat. Takže tablet to jistí tak nějak. A ještě mobil samozřejmě. Další věc, která je super na cestování, je tadyhle ta malinká věc. A to je vlastně na sluchátka. Já jsem to viděla u někoho ve videu a koupila jsem si to hned na eBay a já tam mám takhle flešku, kdyby se něco stalo, nevím co. Potom kartu, kdyby se něco stalo, taky nevím co. A tady mám teda ty takhle normálně zastrčený ty sluchátka, tady mám to. Krásně se to zavře takhle a je to vlastně hrozně z pevného materiálu, takže se nemusíte bát, že by se vám to nějakým způsobem rozbilo nebo poškodilo. Potom, kdyby nevím, co by se mohlo stát, ale myslím si, že je vždycky fajn sebou mít náhradní oblečení, takže já tady mám, já budu mít na sobě nějaký tílko, takže jsem si vzala tadyhle ten svetr, nebo jumper, takovou mikinu prostě, to je z Primarku a k tomu tadyhle ty džíny, které se k sobě možná vůbec nehodí, ale mi to jedno, protože nevím, no a ty jsou teda Stelly Veil. Další věc, co, tak já chci být v největším pohodlí, takže nebudu mít na sobě brýle, takže jsem si tady vzala normálně kryt na ty brýle a v nich ty brýle a ještě to čistítko. Jelikož jedu do Londýna, bude tam hodně, asi zima, možná i pršet, takže deštník a je úplně pěkně růžovej. A deštník, no, ten tak nějak vždycky potřebuju. Budeme tam chodit i do školy, takže jako nějaký tušky by to docela chtěla. Já jsem se to takhle jenom obvázala gumičkou, vůbec nevím, jestli to bude nějak jako fungovat, protože já nemám tak malý penál. Ale mohlo by, a jinak tadyhle ty jsou z Primarku a to mě prostě evokuje Anglii a já je používám jenom v Anglii.
Další věc je peněženka, to je z té Primarku. Já už ji teda nepoužívám, jo, ale prostě když takhle jezdím do ciziny a hlavně je to dělaný v Anglii a bankovky anglický jsou hrozně velký oproti prostě normálním našim penězům. Já mám to takhle, já nevím, proč vám tohle zrovna ukazuju, ale prostě jsou větší a mně se do normální peněženky prostě nevejdou. Tak a taky je blbý, když cestuju, tak prostě já nevím, tak mám nějakou český trošku peněz, nějaký eura a prostě pak to máte úplně přemíchaný ty peněžence, no. No to je jedno a prostě peněženka. Další věc, kterou tady mám, je knížka od Jenna Greena, je to Paper Town. Já jsem teda teprve u první, jakože na první stránce, takže si to asi budu muset začít číst znova. Ale, co je takový tip, když čtete úplně anglickou knížku. Co já dělám, že prostě úplně všechno, čemu nerozumím, si podtrhnu. Potom si to třeba někdy najdu, nebo tak. Prostě když nevím slovíčko, tak si ho podtrhnu a hned to je jako v pohodě. Potom si to zjistím a rozumím tomu. Potom tady mám tadyhle ten notýsek, který je úplně strašně krásný a to je vlastně všechny moje náměty na YouTube videa. Já jich teda tam nemám moc, ale jako někdy si tam něco napíšu a tak kdyby mi něco napadlo. Mohla bych si to napsat do mobilu, ale nevím, prostě jsem si za tohle. A jedna z posledních věcí je teda moje make-up taštička. Tadyhle to jsem si koupila teda taky v Primarku. Atmosférno, Primark prostě a já vám ukážu všechno to, co teda mám tady v tom. Je to takový úplně jakože nouzovka. Mám tady krém, který je od značky Create Neveline. Byl někdy v nějakém Ladyboxu, já teď přesně nevím, je úplně úžasný a mám ho strašně moc ráda. Další věc je pudra, tadyhle ten je Fit Me. On má úžasnou výhodu na cestování, že vlastně tady má i tuhle tu věc a vy můžete jednoduše takhle aplikovat a hned na obličej, že nemusíte mít s sebou žádný vlastně štětce, stačí jenom tohle ten set, který je i tak malý. Další věc je tahle ta mini voňavka Espritu a úplně dokonale voní a je strašně malá. Mám tady dvě věci na pusu, které jsou obě takový i hydratující, takže to je dobré. Dermacol Love Lips, který teda je v extrémně strašném stavu, nemám ho ráda, moc ho nepoužívám, proto jsem si vzala i nějakou druhou věc. A ta druhá věc je tadyhle co, to je od New York Color, je to úžasná věc v odstínu 355 a úplně dokonale to hydratuje. A vidíte tu pigmentaci, jo, a to je prostě balzám. Další věc je od Maybelline, zase z Fit Me korekce. Je to vlastně tady ten korektor, vidíte, že jako já už moc nemám, ale mám ho docela ráda, je fajn a na cestování si ho vždycky beru, protože bych asi jinak nenašla moc využití pro něj, je to odstín 10. Vypadá to nějak takhle a je to vlastně proti lesknutí. Je to něco jako make-up a pudr dohromady. Vlastně takhle, jenom takhle rozetřete. Ono se z toho stane jako pudrový a mám to docela ráda, ale moc často to nepoužívám. Já mám antibakteriální gel. Ten je z Francie a voní, ne, ten je vlastně z Bali a voní úplně dokonale a už mi skoro dochází. Další balzám Carmex do autobusu, určitě úžasný, do letadla taky. Je to úžasná věc, lepší balzám opravdu neznám. Potom tady mám nějaký hodčí věci, nevím, jestli potřebuje nějak komentář. Vždycky potřebujeme být připravený. No a to je prostě, když budete mít špinavý ruce, tak si tady hodíte nějaký ubrousky. Potom, kde mě začalo bolet v krku, tak tady mám nějaký pastelky, mám tam i Ibalgin a Paralen a potom tady Catrice. Tadyhle ty anti-shine věci, to je úplně dokonalý, takhle jenom vyndáte papírek a můžete aplikovat hned na tvář a já vám to ukážu. Já jsem se teda teď pudrovala, jo, ale tak i tak, možná něco tam bude. Nevím, jestli tady takhle uvidíte rozdíl, protože fakt, no, jsem se jakoby teď pudrovala, ale vidíte jakoby, že trošku ten olej tam je, ale ne moc. No a to je vlastně celý tadyhle z toho, co v tom mám. Potom samozřejmě nějaký jídlo, ale mně už se to tam absolutně nevyšlo, takže jsem si vzala prostě nějakou igelitku, tak mám tady jenom něco jako nějaký typy, takže mám tady 100% pomerančový džus. Budu mít žízeň, budeme tam dlouho. Nevím, co víc říct. Potom tady mám tohle, na co se úplně strašně moc těším. Je to označky Frank Joseph Exclusive. Takhle to vypadá. Je v tom normálně ovoce kandovaný, nakládaný nebo tak a je to úplně strašně krásně to vypadá.
Kdybyste mě znali, tak víte, že prostě úplně strašně miluju přesní dávky, takže broskve a meruňky tady mám, nejradši mám teda od Hello. Potom do školy většinou si beru tyhle, ty jsou takový menší, tak ty jsem si taky nějaký vzala. A potom tady mám nějaký sojový mlíko. Já teda toho mám mnohem víc, jo, ale já ještě jsem se nerozhodla, co si vezmu jakoby do autobusu a co úplně sebou jako do kufru. No a to je všechno, doufám, že se vám líbilo to, co si sebou beru, že jsem tam třeba dala nějakou inspiraci nebo tak, protože si myslím, že je to docela dobrý video, ráda na to koukám, když někam jedu, ale vždycky, když nikam nejedu, tak se na to stejně kouknu a stejně na to pak zapomenu, takže se na to koukněte teď a potom i až budete balit. Mějte se krásně a doufám, že si užíváte tam, co teď jste, co děláte. Já jsem momentálně úplně natěšená do Anglie. Mějte se krásně, hrozně se na vás těším zase u dalšího videa. A ahoj!